přátelé, kamarádi, vítám vás u sledování dalšího dílu pořadu Tvůj talent je unikát. Vítám u nás Evu Čížkovskou, známou herečku. Evo, ahoj. Ahoj. Eva si udělala test, kterého nám vypadlo 5 jejich talentů. Já vám teďka řeknu, které talenty to jsou. Tak, Eva má osobní přístup, to jsou lidé, kteří vlastně v každém člověku vidí individuálního tvora a mohou s ním individuálně pracovat. To by měli mimochodem všichni učitelé, ale má to málo kdo. Učí se znamená to, že ona se ráda učí, ale ráda učí i ty ostatní. Já vím, že třeba má kroužky na činohru, kroužky na tancování a tak dále. Dosahuje výsledku, to je člověk, který nejenom něco začne, ale to i dotáhne do konce úspěšně. Je zodpovědná, v podstatě to, co řekne, tak udělá. No a konečně to poslední je rozvíjení myšlenek. To je člověk, který je fascinovaný myšlenkama, přemýšlením a tak dále. Teď si řekne, jak takováhle osobnost může vlastně pracovat s těmi ostatníma lidma. Začnu tím rozvíjením myšlenek. Ona, když má nějaký nápad, prostě, tak ten nápad o něm nejenom přemýšlí, ale ona ten nápad i začne dělat a je schopná ho i dokončit, protože má odpovědný přístup. Ale vlastně během toho rozvíjení toho nápadu nebo implementace se učí a potom taky, pokud potřebuje ten nápad realizovat s ostatníma lidma, tak má osobní přístup, který jí umožňuje to, že vlastně v každém člověku vidí individualitu, to nejlepší, co v něm je, a vlastně na ten nápad se to uplatní. Takže ještě jednou, rozvíjení myšlenek s tím, že se učí, to je jaksi její intelektuální prostě background, intelektuální zázemí. A to ostatní, tohle je o těch výsledcích, jak dosáhne toho cíle. A tohle je hodně o tom, jak ovlivňuje ty ostatní lidi, jak se k těm ostatním lidem chová, že opravdu to, co řekne, splní. A tohle je o tom individuálním přístupu. Evi, když jsi to přečetla, výsledky toho testu, viděla ses v tom? Viděla. A teda musím říct, že jsi mi dal docela zabrat s celým testem. Mm-hmm. Protože jsem ti slíbila, že ti ho pošlu v noci po představení. Ano, to je pravda. Což vlastně je asi to, že jsem teda zodpovědná, že když něco slíbím, tak si za tím stojím. To je jasný. Protože jsem si ten test vypracovala na svém tabletu, ano. Uložila a chtěla jsem to odeslat. A v momentě, kdy jsem dala uložit, tak to někde zmizelo. Mm-hmm. A já jsem těch 177 otázek, ano, 177 otázek také. Šla dělat v 11:30 v noci znova, protože no, jsme někde zmizeli. No a zhruba pamatovala možná. Věděla, ale souhlasím s tím, že vlastně ty tam píšeš 20 sekund. No. Já jsem nad některýma otázkama vůbec nemusela přemýšlet, bylo mi to jasný. Ale pak tam byly otázky, protože je to vždycky otázka a máš tam dvě ty otázky. Ano. A pro mě to vlastně se provazovalo. Já jsem tam měla hodněkrát takový ten neutrální křížek, protože pro mě třeba znát svoje neúspěchy znamená, nebo znát svoje silné stránky znamená, ale vědět i ty slabé stránky. Určitě. Jo, že to je provázaný. Stejně tak jako minulost, budoucnost. Já neumím vyškrtnout minulost. Ano. Já se z té minulosti potřebuji poučit. Já ji potřebuji zanalizovat a pak vím, že žiju pro tu budoucnost a pro tu přítomnost. Ale neumím udělat to, že si řeknu, vlastně hodím to za hlavu a ono je to jedno. No. Ale i v tom, co jsi řekla, tam se uplatnilo to, že si to dělala znovu. To dosahuje výsledky, protože to jsou lidi, kteří mají tak na branku a prostě to nevzdají, když se jim to poprvé nepoří. Pojďme se podívat někdy do tvého mládí, řekněme, když ti bylo 10 let, a něco se ti opravdu velkýho podařilo. Myslíš si, že si něco z toho repertoáru talentu uplatnila? Já si myslím, že jsem vlastně asi průběhu mládí a dětství. Mm-hmm. To člověk uplatňuje, jenom si to neuvědomuje. Ano. Jo, že vlastně děláš něco instinktivně. Já jsem byla vždycky, Ale je to v tobě. Já jsem vždycky byla velmi komunikativní. Vždycky jsem se snažila o každém člověku, ať už to byli kamarádi, přemýšlet tak, že on je takový, jaký je, a pojďme přemýšlet, proč je takový. To je to první osobní přístup. Protože no. Zatímco třeba moje máma vždycky měla přístup, že ty lidi zhodnotila, aniž je znala. A já jsem se vždycky snažila, a možná, že to je ten důvod, proč se člověk dopracuje už jako velmi záhy k tomu, že chce ty lidi poznat, protože mě ten přístup, to je špatně, buď je to bílý nebo černý. A já vždycky říkám, není to tak. A měla jsem to od mládí, že vlastně všichni jsme barevní, ale musíme najít, proč jsme barevní a z čeho jsme barevní. Jo, čím jsme barevní. Teďka, kdybychom tohle vlastně si vzali,
to, co děláš mimo divadlo, to znamená, to jsou ty kroužky, ať už je to tancování nebo činohra, seš schopná v těch dětech rozpoznat ty jejich talenty? Musíš. Mm-hmm. Pokud chceš mít u těch dětí úspěch, i u těch rodičů svým způsobem, protože rodiče rozhodují o tom, jestli mi tam ty děti budou chodit nebo ne, tak musíš ke každému tomu dítěti přistupovat individuálně. Jo. Nejde to říct, tady mám skupinu dětí. Ano. Já jsem třeba loni, mě nastoupily 3leté děti. Samozřejmě každé to dítě je jinak šikovné, jinak mluví a tak dále. Nicméně jsem tam měla chlapečka, který byl velmi hyperaktivní. Nebyl jediný, ale díky přístupu maminky, která byla ochotná se mnou komunikovat, spolupracovat. Takže tam záleží na těch rodičích. Takže záleží na těch rodičích. Tak vlastně jsme toho chlapečka dostali úplně někam jinam. On byl najednou zlatý. On byl prostě najednou z něj šly všechny ty jeho talenty. On byl chytrý, jenom byl prostě hyperaktivní a neuměl se soustředit. V momentě, kdy k němu dáš ten jeho přístup, ten přístup, který on potřebuje, tak z toho dítěte dostaneš ty jeho silné stránky. A on je za to vděčný, teda upozorňuju, jako to dítě. Teďka se přesuneme do toho divadla. Role, který jsi hrála a hraješ, mohla jsi tam využívat prostě něco tady z toho, co ti vyšlo v tom testu? Teď záleží na tom teda, které role vezmeme. Já jsem Vezmeme, jak chceš teda. Dvě třetiny rolí byly takový jako trošku pikantnější, takže přemýšlím, který ten přístup byl, možná ten osobní přístup. Pak to, že jsem se musela učit spoustu věcí, které já jsem zase úplně jako nedávala, nebo nejsem pornoherečka, nejsem jiné věci a člověk musí začít přemýšlet o tom, jaký by ten člověk byl, jak opravdu přemýšlí. A tam se možná ten individuální přístup uplatnil. Jo, musíš nad tím přemýšlet, protože zase ten člověk není, když teda vezmu konkrétně, že jsem hrála v jednom seriálu, jsem hrála pornoherečku, tak spousta lidí to shrne k tomu, že to je prostě prostitutka. Ale on tak není. To jsou třeba vysokoškolačky, které se tím jenom živí, protože prostě se dostali do nějaké zoufalé situace. Já bych to třeba nikdy nedělala, ale je to ale jejich výpří, je to jejich pochopit, zvolení. Pokud tu roli máš rád. Jo, teď hraju kuchařku a kantýnskou, tak zase musím přemýšlet jinak. A tam jsem třeba hodně uplatnila, u té kuchařky jsem uplatnila hodně svého talentu, co se týče vaření. Teď ses dotkla jedné věci. Myslíš si, že i lidi, kteří se živí rukama, kuchařka je dobrý příklad, můžou využívat i svý talenty a můžou být vlastně tím pádem šťastný? Nebo je to jenom tyhle ty talenty, o kterých se bavíme, o lidi, který se živí hlavou? De facto? Ne, já si myslím, že každý má v sobě kus talentu. A je úplně jedno, jestli se živíš rukama, jestli se živíš, protože i pro to vaření, když teda se budeme držet tohohle příkladu, musíš mít určitý druh talentu. Musíš mít chuťové buňky, musíš být kreativní, musíš mít nápady, nesmíš se bát, musíš být odvážný, spojit určitý ingredience k sobě, jo. A já jsem třeba díky této roli jsem se seznámila se spoustou našich skvělých šéfkuchařů, chodím se k ním učit, radím se s nima po telefonu a je to opravdu určitý druh talentu. Ty lidi mají talent, stejně jako když bude nechtařka, která ti bude dělat nechty, tak jedna ti je udělá jinak než ta druhá, protože tu jednu to baví. Ale ano. A hledá moderní trendy, chce je poznávat a ta druhá to udělá, protože zrostane prachy. Já jsem nedávno křtil novou knihu Zdeňka Porecha a řekl jsem tam, že vlastně Zdeněk je příkladem člověka, který si zamiloval to, co dělá a řekl o to ostatním lidem. A to je přesně i u těch ostatních kuchařů, že někde to jídlo je, prostě buď ten člověk, co to konzumuje, tak cítí určitě tu lásku. Pojďme. A propo, teda když jsi u Zdeňka, tak se pochlubím, že Zdeněk nám hrál v Kuřeti, v Ohnivém Kuřeti. Ano, ano, ano. A měl rozhovor, že my jsme u něj vlastně dělali jakousi praxi. My jsme prošli kurzama vaření a pak jsme teda šli na celou směnu podle toho, co jsme hráli, tak já jsem vařila v kuchyni u Zdeňka Polreicha, byla jsem i vpuštěná k tomu, že jsem mohla vařit a nejenom krájet a dělala jsem docela jako zodpovědné věci. A Zdeněk psal potom v rozhovoru, že jsem vlastně byla jediná, která by se tím mohla od hodiny živit. Takže tak to je super. Pro mě velká podsta. A tam se uplatnilo učí se zcela jasně, jo, protože to on má rád, když se lidi učí prostě nové věci. Teďka, když se podíváme do budoucnosti, máš nějaký plán nebo sen, který by si chtěla ještě uskutečnit? A podíváme se na to, jestli se dají využít některý z těch talentů.
Já mám těch snů docela dost, není to jediný sen. Já vlastně jsem si vyzkoušela, že jsem schopná se živit i jinými věcmi, než je herectví, což je vlastně pro mě velké plus v tom, že člověk se strašně sklidní, zjistí to, co dokáže, a když se dostaneš do stádia, kdy třeba zrovna nemáš práci, což se nám což se na volné noze může stát kdykoliv, tak se nedostaneš do hysterie, Ježíš Maria, co budu dělat, protože mám nějaké plány, mám nějaké sny. Chtěla bych samozřejmě dál rozvíjet ty svoje kroužky, speciálně ten dramaťáček. Nemyslím si, že z těch dětí ze všech budou herci, to vůbec ne. Ale to, co se učí u mě a to, co já se snažím jim dát do toho života, je právě, aby se naučili uplatňovat ty svoje talenty. Aby se naučili uplatňovat své silné stránky, to znamená, když umíš tohle, tak to využij. Ano. A to, co ti nejde, tak pojďme na tom pracovat, aby jsme to zlepšili. Aby se naučili, že se nemusí bát začít mluvit, což ostatně má spousta lidí dneska, i dětí na středních školách. Oni neví, jak udělat pohovor, jak jít požádat o práci. Oni ví, jak to naklikat, ale vlastně nemají tu komunikaci. Oni dneska komunikují virtuálně, což si myslím, že je velká škoda. Nemají slovní zásobu a to je všechno to, co já se snažím ty svoje děti na těch kroužcích učit postupně. Jak staré děti tam máš v těch kroužcích? Mám od 3 let. Až po v tuhle chvíli 8 let. Tam je, psychologové tomu říkají flow, to jsou okamžiky, kdy je to pro nás těžké, ale současně využíváme maximálně svůj talent, tak to jsou okamžiky flow. Je to bezmyšlenkovitý stav, kdy ten člověk je ponořený přímo v tom. Jak moc už takovýhle malí děti prožívají ty okamžiky flow, když je to opravdu baví, maminka s tatínkem na ně volá a oni je neslyšejí? Chvilkama. Oni ještě neudrží se tam dlouho. A je tam pořád trošku takový ten stud, co když to udělám špatně, jo? Což se stále jim snažím vysvětlovat, tady seš proto, abys to udělal klidně i špatně, protože to, že to uděláš špatně, z toho se poučíš, abys to příště udělal líp. Protože oni doma stále, ty děti slyší, nesmíš zklamat, musíš být nejlepší, musíš mít jedničky, musíš, a furt slyší jenom musíš. A úplně to nejhorší, co můžou slyšet, co by si o tobě lidi řekli, kdyby si zklamal, kdyby jsi měl špatné známky ve škole, kdyby se ti to nepovedlo. A to je přece špatně. My nemůžeme vychovávat své děti a říkat, co by tomu řekli ostatní. Oni musí žít tak a vychovávat je, aby se nebáli dělat věci nový, protože ty děti se najednou bojejí nových věcí. Teď se spojilo, to je zajímavý, přátelé, na tom je vždycky to, že ten člověk vlastně i mluvu, kterou využívá, tak je víceméně ovlivněna jeho talenty. Protože ty si hodně využila teďka osobní přístup, že co jsi říkala, a to poslední rozvíjení myšlené kombinaci tady těch dvou, že se musí vyjádřit, být kreativní, každý je jiný a tak dále. Těžký úkol teďka. Kdyby jsi směla na základě tady těch talentů, hlásíš se do nového zaměstnání, vymyslet nějaký slogan sama na sebe prostě. Já vím, že je to těžké. Tak v tom zrovna úplně jako nejsilnější si myslím, že nejsem, jo. Vymýšlení sloganů to... nejsem. Já asi kdybych se měla vlastně představit, tak bych řekla tomu dotyčnému, jsem zodpovědná. To tam máme. Jsem spolehlivá. Jasně. Baví mě. Dotahuju věci asi. Baví mě nové myšlenky mě vlastně zkoušet nové věci. A pokud dojdu do stádia, že něco neumím, že mi něco nejde, tak buď požádám někoho o pomoc, o radu, anebo se to jdu učit a zjišťuju si, co a jak. Protože vlastně já si myslím, že v momentě, kdy člověk přestane se rozvíjet, přestane se učit, tak zakrní a stárne. A já si myslím, že jsem ještě mladá a perspektivní a že třeba ještě vyzkouším nové věci. A... Konec konců věk je jenom číslo v občance, to říkám pořád. Cítím se úplně stejně a že vlastně nejsem člověk, který říká, Ježíš, tohle nejde, ne, to je nesmysl, to nemůžeme, protože to je blbost, to doteďka nikdo nedělal. Tak když to doteďka nikdo nedělal, tak pojďme to změnit a pojďme to zkusit udělat my. Evo, myslíš si, že tví rodiče si byli vědomi tady těch talentů nebo to, v čem si byla dobrá a podporovali tě v tom, nebo ne? Se směješ? Já se směju, protože mý rodiče to měli celkem dobře, hlavně moje maminka. Ta to měla vlastně naplánovaný všechno. My jsme teda měli vystudovat vysoké školy, aby jsme měli ty tituly, což se úplně, teda mám titul, ale z herectví a ne z práv a tak. A bylo to vlastně
Já jsem vždycky slyšela od mých rodičů, když někdo se na nás ptal, tak mý rodiči říkali, že jsem slušná, pracovitá a můj bratr bude bohatý a slavný a já se dobře vdám. Jak to dopadlo potom? Nebudem to komentovat. Nebudem to komentovat. Další otázka. Ty talenty nikdy nepracují samostatně, vždycky je to v nějakých dvojicích. Tak pojďme teďka vybrat nějakou dvojici, třeba zodpovědná a rozvíjí myšlenky, tyhle dvě. To je člověk, který rozvíjí myšlenky, ale nejenom to, ale odpovědně je pak naplňuje. Takže talenta dvojice. Jestli si vzpomeneš na nějaký situace, ať už profesionální nebo s těma dětma, kdy tato dvojice vlastně talentů u tebe zabrala? Zodpovědná a rozvíjí myšlenky. No já si myslím, že vlastně téměř denně, protože téměř denně musíš plnit úkoly, ať už je to v tom herectví, to znamená, že se musíš naučit ten text, musíš se připravit na další den na natáčení a nikoho nezajímá, co děláš den předtím. Jasně. To znamená, že jestliže já mám třeba sérii, že opravdu se musím naučit na 3 dny dopředu text, tak nikdo se mě nebude ptát, v kolik jsem skončila v divadle nebo na zájezdě. Já jsem skončila ve 12 v noci, ale ráno musím v 4:30 být na místě a připravená. A jet dál, že když nebudu, tak nedostanu příště práci, to je jednoduchý. Pak bych se tě ještě zeptal, ten osobní přístup, jak moc, protože vy jste vždycky podobně jako je fotbalový tým nebo tým na pracovišti, tak vy jste taky herecký tým, že? Ano. Jak moc ti pomáhá ten osobní přístup v tom si vybudovat vztahy s těma jednotlivýma hráčema toho vašeho týmu nebo hercema v tomhle případě? Hodně, protože mnohdy jsme každý úplně jiný. Povahově, charakterově a to, že ti někdo třeba úplně nesedí nebo že je nějaký jiný, než ty bys očekával, dělá věci, které tobě se nelíbí. Tak já se vždycky snažím přemýšlet, proč to dělá, než ho zatratit a říct rovnou s tebou, nechci mít nic společného. Já si o tom můžu myslet svý, ale vždycky se snažím ty lidi nejdřív pochopit. A v tom je to, že vlastně pak můžou vznikat ty vztahy i v té práci, i v divadle, i při natáčením, že je nás tam strašně moc a vlastně je nepříjemný úplně všem, aby bylo dusno, aby bylo nepříjemno na tom place. Chceš s těma lidma komunikovat, mít tam legraci a pohodu, že jo? Stále. No a přátelé, o tom to je, jo, protože my jsme sociální tvorové a nikdy málo kdy pracujeme samostatně. Je důležitý v životě být autentické. Já si myslím, že Eva rozhodně autentická je, protože je hodně kopií na světě, ale velmi málo originálu, který ten svět mění a ona tím, co dělá v divadle, ve filmu, ale i s těma dětma vlastně, těm dětem pomáhá, aby oni mohli žít autentický životy, protože každý z nás má právo na to být sám sebou. Takže Evo, díky moc krát, přeju hodně štěstí a úspěchu. Díky. Ahoj. Díky moc. Ahoj.